Pohledy zblízka je název výstavy fotografií, která je k vidění od 1. července na Betlémě v Hlinsku v Pickově domě číslo popisné 178. Připravili ji členové fotoklubu Hlinsko ve spolupráci se souborem lidových staveb Vysočina. Hlavním tématem letošní výstavy jsou detaily a makrofotografie. Díky tomu můžete uvidět to, co jinak zůstává naším očím skryto. Nevšední pohled na obyčejné věci kolem nás návštěvníkům výstavy umožní autoři fotografií Přemysl Černý, Radovan Hampejs, Pavlína Hovorková, Jaroslav Kopřiva, Ivo Lána, Zdeněk Mejsl, Monika Mundilová, Petr Pavlík, Petra Plisková, Vojtěch Pešek, Jaroslav Prodělal a Josef Zdražil. Hlinečtí amatérští fotografové se svými pracemi pravidelně umísťují na předních místech různých soutěží. Výstava v památkové rezervaci Betlém Hlinsko potrvá do 31. srpna. Otevřena je denně mimo pondělí od 9 do 12 a od 12:30 do 17 hodin.